Já dám to, srdce mi usedá, jo. Myslím, že to proto... Tak jenom na jeden kůl. Shadow jazz, vole, co? To srdce mi usedá, jo. Třeba, no. No, klidně. Kdyby to chtěl nějaký... Bez těch růž, no. Bez těch slepů. Jo, tohle, no. A je to spíš asi na tomhle, že jo? No. Tak jenom jeden tón. No. Ne, možná tam to by šlo. To je veselá asi. Srdce mi usedá. Už jsem zase bez domova. Nemám kam jít. Už jsem zase na cestě. Už jsem zase na cestě. Už zase skáču přes kaluže. Nemám ani kamarádku, která by mě řála, která by mě měla ráda. Nemám ani kamarádku, která by mě měla ráda. Když jsem se poprvé ocitla venku ve sněhu a dešti, ještě jsem ani neviděla. Moje drahá matka mě opustila, když jsem byl ještě hodně malý. Pustila, když jsem byl ještě hodně malý. Řekla, bože, její souci s mým nehodným synem. Nepočte, matko, cesta je dlouhá. Osamělá. A brzy nepoučí. A brzy nepoučí. No může. Tak co, takže tohle to máš druhá báseň. No dobrý, jestli ty to odbufluješ, vole, takhle, jestli se to říká, odšafluješ, vole. Kdo by to bycí, no? Už jsem zase domova, nemám kam jít. No něco, no. Nemám kam jít. Už jsem zase bez domov. Tak počkej, nebudu si tím. Tak počkej, já počkej. Kdyby jel do kone. Já jsem tady měl vajíčko, ale. Vajíčko by bylo dobrý. Tak si dáme trochu vzduchu. No. Takže? Co tady? Je něco úplně abstraktního. Takže mé. No, tak jo. No to je dobrý. Co? Na tom to založíme.
No, to já ti to napřed přečtu, jo. Tak hraj tím, ale... To budu, no. Pokrytej své sny. Ptícou. Ptíce podivná. Pochytej své sny, chytni své sny pevně do ruky. Plynou jako naše nenaplněné dny. Zřídka, kdy se naplní, jako ruka žebráka před pokáním, které své sny a dny nechytl pevně do ruky. Plynou jako voda, jako Bible bez Boha. Bez Boha není víry. Své sny nejen ve spánku jako díry v paměti, tak staré sny pro staré stejně tak mladé, konečné řešení v paměti. Starého pána do ruky já dávám, není druh dekázání blázna, v obrazu neznáma, s náma i bez nás. Starého pána já do ruky dávám. No. To je super, to je velké. Tam všichni boji skočili. To je nám co se neumšelé, ty vole. To je to hledání, jo? Tohle bys mohl jet jenom na, tohle bych mohl jet, tuhle třetí na tu je jenom na efekty. To jo, no. To chci, no. Počkej, já jsem nevzal ten bubeň. No a to by možná bylo dobrý to hledání. Já se jdu zeptat toho, jestli tady nemá nějakou perkusi, jakoukoliv.